jsem do něj tak nabořil, až neví. Neví. To není dobrý, to není dobrý. Co je zase kurňa Himmelhergot? Sleduj ho. On mi řekl, že ho mám sledovat, jo. Co to kecá? Teď mi říkal, že ho mám vytáhnout z auta a rozjet. A navíc mi vynadal, že mu nemám bourat do auta. A přitom já jsem to jej naboural. A dávno už jsme tady běhali pěšky. A pak mi teprve řekne, že nemám běhat. Že nemám do ní bourat. Ty gangstři neumějí zadávat mise. Jasně řek, sleduj ho. Tak bych ho sledoval. Jasný problém v zadání. Tak, a teď konečně něco zadej úplně normálně. Nějaká ochrana. Přines mi jejich motorku jako místo platby. Tady si můžeš říct, tady nějaká ležela zrovna. To zase dopadne. Za první mě odpráskou. Za druhý po mně půjdou poldové. Za třetí se vysekám z motorku. Já bych si přál aspoň jednou mít ten mission complete. Chci toho tolik. Nějaký speciální. Ježišmarja, proč je jich tady zase tolik? Ale já vás takhle zablokuju. Nenápadně, jakože. Nic. To tady vemu a rychle zdrhnu. Nejdou po mně? Doufám, že ne. Nemůžu to číst, stejně tam kecá samý blbosti. Kvůli kterým mi to akorát failne. Já to věděl. Už jde po mně polda. On mě trefil. Kulkou, nějaký zase ostrostřelec. Co to má znamenat? Ještě takhle, když střílí ve městě plným lidí. No nic, nebudu ho řešit. Já si tady jenom do cíle splnit si misi. Nesmím jít rychle, abych se nevyboural. On je vybourá polda. Pryč. On po mně bude střílet, jo? Já to vím. Já musím zabít. Teď jsem vyděsil polovinu lidí okolo. Pryč. Kde je ta šipka, sakra? Se prdlej svidím. Jdou po mně jenom dva poldové, to je v pohodě. Tak doufám, že mě tam pustí konečně. Zbavili mě poldu, hurá. Najdi jeho auto. Někdo ho rozčiluje, mám najít jeho auto. A co kdyby mi třeba nejdřív jako zaplatil? Mně se mi taky líbilo, kdyby někdo pro mě udělal 90% práce, poslední nezvlád a já mu nemusel platit nic. Protože by byl v base nebo mrtvej. Ježišmarja, je po mně jdou autíčka. A polda. Autíčka jsem přežil, ty asi vybouchly tam někde mimo, že to je v pohodě. Ježišmarja, se neudržím na silnici. Teď opatrně, pomalinku, do cíle, dokončit misi. Tak nebourat. Ježíš, kudy to jedu. Furt ty polové vzádech. Tady opravdu nejsou. Tady banka. Hele, bedny. Armor, konečně mám armor. Po první životě. Tady opravdu ty lakovny nejsou. To jsem z toho blázen. Jak to tady funguje? Co to je za město, sakra? Mission complete. Aleluja. Zázrak se stal.
Co to chce? Mám jít k telefonu, no, to je hezký, no. Už já nevím, kde jsem. A nikde jsou oni. Se mi tady zbyde takováhle plečka. A proč mi nedají tu šipku? To je sakra takový problém, teď v prvních dvou městech to problém nebyl. Já nevím, kde to bylo, sakra, si dole, nahoře, vlevo, vpravo. Já mám 130 tisíc jenom. To myslel, že už mám milion. To bych chtěl si moc. Za násobič 3 jsem měl. První misi splněnou. To bych chtěl moc. No, tady jsem zase blbě. Tady byly ty první telefony. No, tady je ten jeřábník. Myslím, že to musím vzít někam doleva. Co to je? To je nějaká ohraničená plotem věc. To je nějaký vlak. To je ta nadzemka. Akorát, že byla na zemi. No a už jsem kvůli tomu zase úplně jinde. Doleva jsem chtěl. Já mu to tady tou zkratkou, to už jsem to jednou bral. A už mám šipku, aha. No takže stejně nevím, kde to je, když se podívám na mapu. Jsem přejel most. Ale nevím, který z těch čtyřech, no. No tak to je jedno. Aspoň si můžu pamatovat, že když přejedu most, doleva, takže tam naskočí šipka. No, už jsem tady, jo, tady jsou vody okolo. Tady je zeleň a uprostřed jsou vody, takže to už vím, to je přímo uprostřed skoro celý mapy. Tak aspoň vím, kde jsou ty telefony oboje. Takže beru si další. Dominika. Najdi prvního blba v malý Dominice. Tak Dominika to bude asi čtvrtí. A vůbec nepotřebuji číst to zadání, protože to vyzní stejně úplně jinak. A pořád nevidím žádný Bobův shop. To fakt snad budu muset vygooglit. To bude znamenat úplně něco jiného zase. Proč mě nepustí chvíli jet rovně? Tady hoře je asi ty malý autíčka, co po mně šly. Já jsem si asi měl přečíst, co mám dělat, abych to trošku věděl. Některý poldové pracují pro mě. A chtějí zaplatit. A co já s tím? Je, klíč. A já už ho mám. Kde je ta šipka? Dolů vede. Tady visí prádlo. To je dobrý, no. No a co s ním? Jako mám ho zabít? Asi jo. Tak já ho radši rozjedu. To nečeká tady ze zadu. No tak. Jdu k němu, on mi nic neřekne. Zabiju ho, je to taky špatně. Tak jsem mu měl asi ukrást auto, nebo já nevím. No. Mám jít k telefonu. Tak já už nevím, co ty gangstři po mně chtějí. Já si nevím, kde jsem, myslím, že jsem jel někam. Musím jít, myslím, někam. Nahoru a doprava. Byly to nějaký souřadnice tady. Bedna.
A zašitá docela. Machine gun. Jsem úplně nahoře. Tady je telefon. Ale on zvoní. Tak já tady asi můžu k jakýmkoliv telefonu. A třeba to můžu i ve všech ostatních městech. Prostě k jakýmkoliv telefonu můžu jít. A to je blbost. Ukradněj nákladňák. To se sice hezky řekne, ukradni nákladňák, ale oni to se myslejí nějak jinak. Neznám. Tamhle speciální bedna a tu chci, ale okamžitě. Mně. Tady speciální misi pro bednu. Padněte. Jede Polda. Já vlastně už všechno mám, ne? Kromě mýho oblíbeného plamenometu, který mi sebrali. Nebezpečně se zvyšuje hlasitost mýho motoru. To bude zakončený ještě větší hlasitostí a smrtí. Takže to znamená, že já budu přestupovat. Ale jede se mi s tím dobře. Dejte mi... Jak to, že zase po mně jde sakra Himmel? Nějaký Polda někde řval. Nepoběží za mnou. Ne, ale tohle jede rychle a vypadá to tak staře. Bedna na střeše tam byla. To bude násobič. Když se tam měl podívat. Zase musím... Ježiš, Polda. Zase musím podívat, jestli je to tady úplně na kraji. Jo, je to na kraji, takže to bych teoreticky mohl potom někdy najít. Jsem tady. Ukradní trák. Kradu trák. Kam jde? On nemůže najít dveře. Chce někoho mrtvýho, to je sice hezký, ale co já mám dělat? A nemůžu zastavovat a číst si to. Když po mně jde Polda. Můžu, to jsou takový tupci. Banka. Co to mělo u sebe, nevím. Asi jsem to nesebral, protože mám 99 machine gunů a byl to machine gun určitě. No, jako bezlakovém to po mně nemůžete chtít, takovýhle věci. Ale tady nějaká speciální ulička, jakoby klakovně to vypadá. Ano, vypadá, ale není, protože tady lakovny nejsou. Se vsadím, že nejsou. To bych musel mít extrémní talent, že jezdím pořád kolem nich a nevidím je. Ne, nebudu rád. Ale já už jsem tady. Kam mám asi zajet? Tady se chodí pěšky. No, tady je. Nějaká limuzína u toho. To musím v obě. Ježíš, on otravuje to. Mě to asi zkazí tenhle blbej Polda. Slyšel jsem to až sem, jak rozjel nějakého. A nevadí mu to. Ale po mně musí furt jít. Když jedu tady po té hlavní silnici, tak je to jasný. Tady mě vždycky dostihne. No, tak tady jsou limuzíny a co já? Tak proč já jedu furt tím autem blbým, když mám jít sem pěšky? No se všechny rozsekám na hadry, vy parchanti, chcípněte, chcípněte! To byl nevinný. Neměl se tady motat. Když si tady gangstři vyřizují účty. Já nemám vestuž. Doufám, že už jsem je všechny pokosil. Co s ním? Tam někdo je? Mám ho zabít, nebo? Já tam nemůžu. K tomu plotu. Tam mě zastřelí Polda. Já to vím. Potom už jsme se tady bavili. On utek ven, ten parchant.
mě Polda. Chcípni. Dejte mi auto, kurní ajmo. To bylo těsný. Kolem hlavy mi prosvištěla kulka. Kde je ten parchant? Kam šel? Ne, do uličky nejdu. Ale asi jsem měl. Do oprčíce jsem měl. On se tam někam schová, mě to asi failne. To nebyl on. Šmarja. Já nemůžu jezdit po těch velkých ulicích, protože tam budou dělat zátarasy. Pane bože, kam šel? To si vybral tuhle tu nejblbější ulici. Doufám, že to bude slepý a on tam bude na konci. No a ten mezi tím odběhne už na druhý kontinent někam. Ježiši Kriste, co to je? Co může stát jenom mě? Mě chybí jenom, abych se tady zasek. No tak už je někde úplně, já nevím kde. Stačila jedna... Ale tady je! Ty parchante, pojď sem. Ale Poldové jdou po mně! Mission complete, mám půl melounu, to je sice super. Ale co s nima budu dělat? Rozsekej mi auto, to víš, že jo. Dej mi jiný auto, dělej. Takou kraxnu. A tady budu utíkat jenom proto, abych umřel. Jak to, že mě to nezbavilo Poldu? No tak tady budu zátarasy. Tady nemůžu tudy jezdit, musím to stříhnout sem. Ale zase jako na druhou stranu to má tu výhodu, že můžu přejíždět koho chci teďka. Telefon, nikdo mi ho nedá. Co mi to vůbec napsal? No, mám jít k telefonu, no, to je super. No, já mu to radši tudy. Tak tady to nikam nevede. Tady jsem se hezky zašil. Nebylo tam podplácedlo tady někde nahoře vzadu, který jsem ještě nesebral, mám dojem, že jo. Jedu pro něj. Sakra, dělej, zahni tam ty blbče. Kam jedeš, tohle je slepý, to jsi to nevěděl dřív, sakra, to musím zase obět. Že on se tady nějak přisekává. No to radši jeď blbě, než vůbec. No tak, tak znova, tak. Aha, veselé, můžu rozjíždět lidičky, ahaha. No, bych se nesmál moc. Brzo. Nechte mě. Doprčit, ono to tady není. To je moje smrt. Já se odsaď nedostanu. Polda zalez do auta, už ho to nezajímá. Je, tam jsou. Hele. Tady něco bude. Pryč, rychle tam. Jsem Poldové. Poldové sem nepřijdou. To je sice pravda, ale... To mi nepomůže. Jsem já vůbec tam na konci, kde mám být, když to tady někam pokračuje. Doprčit, dejte mi auto. Dělej, já jsem asi někde jinde. Tady nahoru. A sem. Tank. To mě teďka nezajímá. Tady, tohle mě zajímá. Já jsem byl někde jinde. Žiju. Tak teď se podívám na ten tank. Co pak to tady... Co ty lidi mají jako ve zvyku chodit tady na konci světa? Mně pod kola. Tak kudy se tam jede do toho tanku? Kažte, kde máte vrata? Tady nějaká cestička. Oni tam vrata nemají. Co to má být? To je podvod. Tudy tam nemůžu. Nemůžu.
No nic. Vyměním si. Ne, nevyměním. Ne. Tak to jsem si ho mohl vyměnit už teda. Za to červený. Takže říkal, že mám jít k telefonu, že jo? Jo. Ale tam už žádný nebyli, ne? A tohle byl vlastně nějaký jiný. No nevím, jedu tam prostě. To znamená, že dopřed, doprava. Tady nějaká zatáčka, jo, to jsem ještě vlevo nahoře. Takže dolů, doprava a tak dále. Dolů. Doprava. Tady je nějaká ta nadzemka, tady to. Není to na té mapě někde ukázaný? Možná to vidím. Teď bych potřeboval rovně dolů. Tak a pojedu tudy. Bude to. Padá, že jo? Padni. No. Tudy už to ale nepůjde. Zase ty moje uličky. A docela jsem se vykličkoval. Tamhle zase vedou nějaký schody po baráku. Tady. Jsou podezřelí. Tam by něco mohlo být, jestli to není náhodou to, kde už jsem byl. Takže tam nepolezu, jedu normálně za telefon. Hele, už mám šipku. Tak, jsem tady. No, to byla masová vražda. Jak to, že tady nejsou ty mrtvoly? Takový práce mi to dalo, oni uklidí. Poslední telefon. Co chceš? Něco mám dostat. Zase nějaký auto. Ve čtvrti banána něco. Mám takový dojem. No, takže to máme. Kolik mám? Násobič 5. Já nemám vestu. Klíč mám. To je ta lepší varianta. Sice když umřu, tak přijdu o zbraně a o všechno. Plamenomet. Ale nepřijdu o násobič. Tak koho pak si tady ugriluju? Asi to ještě chvíli potrvá, než se tam dokodrcám. Já si musím krást lepší auta, tohle je hrůza. Navíc mám dojem, že mi to skřehotá a kvůli tomu, že mi to nejede, se mu vzít i zkratkou. Tady je něco zajímavého. Zajímavá prázdná oblast. Tady měl být zaparkovaný tank nebo něco? A je to nějaký divný, nějaký podezřelý to město. Žádný bobovy e-shopy, shopy, žádný lakovny. Mám se někam dostat, tak já se tam dostanu. Nebudu zkoumat kam. Stejně nebudu vědět, kde to je, že jo, takže je zbytečný, abych to luštil. Ale aspoň, že tady něco jede. Lepší jezdit do stran, tam mám širší výhled, než jezdit nahoru nebo dolů. Ale už jsem to stihnul rozsekat, už to nejede. Tak to moc výdržný není teda. Ale už se pomalu blížím, šipka už se narovnává, už jsem tady. Ano, to je ta banka. Super, no tak to mi dali hodně výdržný auto. Tak to musím uličkama teďka. To tam nemůžu v životě dojet tím zatím. To mě jednou pifne, tady nějaký opužděný polda a konec. Jediný, co mě může zachránit, je tato bedna. Ona mě zachránila. To bylo podplácedlo. Stávají se zázraky normálně. Tak teďka to musím doklepat tady s tou rachotinou do cíle. To zase nemusel být takový problém. On se to dokázalo i přeřadit na vyšší rychlost. Rachot. Ne, nebourat, nebourat. Sakra, jeď rovně. No konečně, to se to ustálilo. Víc se to nerozjede.
Jestli tady někoho potkám vevnitř. Ano. Nebudu do něj tlačit, ať odjede sám. Odjeď. Vidím tam, že nejedeš. Šaubrum se v oběd poslepu, pane bože, co se mi to děje? Jenom do cíle potřebuji dojet. Takhle v oběd něco, co nevidím. Jdu. O, já jsem ho oběl. Zázrak. Já jsem byl v protisměru, tak on nemohl jet. To bych čekal marně. Tak teď už mi to ani nepřeřadí. Jo, přeřadilo, dobře. Tak je to ještě dobrý. Když to umí zařadit dvojku, tak... Já jsem to přejel. Jak jsem to s tímhle dokázal přejet? Za co? Za co? Nějaký rozjetý vůl s nákladňákem plnej trávin. Mě rozjel. Já jsem to mohl mít hotový. Mohl jsem mít další násobič. Proč to vždycky skončí takhle, když jsem milimetr od konce a něco se mi stane? Teď už jenom chybí, aby mě někdo rozjel, jak mají ve zvyku. Nepojedu tady tou plečkou. Tamhle si vemu to hezký. Tak. Co mi řek? Dík telefonu. A už mám šipku. Ach jo, proč mě nezabijou rovnou na začátku? A ne těsně před koncem, kdy už to mám hotový. Ale nový telefon. Já se z toho zblázním. Já to vemu zase od zhora. Mám někoho čeknout. Nějaký díl. Patrně. Bacha na lidi. A tady mám asi dát bacha i na auta. Nesmím bourat, nebo já nevím. Poctivě člověk jede. S ukradeným autem. Nic neprovádí. A najednou jde po něm půjda. Asi protože naboural. Já nevím. Nikdo po mně nejde. Jenom tak trošku si pobourávám. Tohle bylo trošku víc. Člověk, viděl jsem člověka, ale to se nepočítá. Nějaký hotel tady. Je ta šipka zase. Abych měl lupu na to. Tady to radši vemu horem. Můžu to vzít zkratkou tady. Ježišmarja, to jsou zase ty moje zkratky. Co jsem chtěl teďka zrovna říct. Ale dneska se mi ještě nestalo, že bych se tady v tom rohu zaseknul. Já už to ani nestihnu říct, já stačí jenom chtít to říct a stane se to. A půjdu pěšky. Ono to ještě ke všemu nikam nevede. No tak jako to už je moc tohleto. Ne. Tohle si vám. Nebudu si brát tohle brouka, který vůbec nejede. Pé na prd. Tak. A dokonce jsem to tak zvládnul tu předchozí misi. Že jsem se zbavil všech poldů, úplně náhodou jsem to našel, to podplácení. Všechno bylo v pohodě. A blbej nákladák se tam vyřítí. No a prásk. Muziku. Nějaká podezřela. My asi hraju před smrtí. Abych si to užil ještě. Takže tady někde to má být. Tady je průchod, nebo co? To je blbost. To je asi nějaká ulička dovnitř. Za tu dobu jsem zapomněl, co tam mám vůbec udělat, jestli jsem to někdy věděl. Tam nejdu. Tam jdu pěšky. Tak já bych tady zajel.
Co to je? Tady ty schody nějaký divný do vody. Radši půjdu okolo. Člověk nikdy neví. Člověk. Podezřelý člověk. Nestřílí po mně, takže bude hodný. Nebudu ho zabíjet, jdu k němu.